Takže čau. Já dneska budu hrát hru, která se z nějakého důvodu jmenuje Jeff. Ještě jsem to nikdy nehrál. Nevím, co tady mám dělat. Jsem někde uprostřed lesa. Rozbitý okna asi. A na obrázku byly nějaký hlavy. Tak nevím. To se seká. Já si trochu snížím grafiku. Tady si myslím, že to nebude potřeba. Ano, mám to na maximum, tak se to dám trochu na míň. Hned to běží líp. Na stole není nic. Ale trochu mě znepokojou ty zvuky, co tady jsou. Čau, můžu tě zvolat? Asi ne. Nějaký zničený barák? Ne. Ne. Oni tady mají pevnost, ale zapadá slunce a nevím, co to znamená. Ne, já se chci sám zavřít v garáži. Budu tady zavřen. Já půjdu ven. Nebojím se. Jako, já nevím, co tady mám. Rozsvítil si tohle. Budu tady s těma lidma, to se asi bude hodit. Tady za tímhle goat budu chodit furt. A s Hello budu. Můžu tě mlátit? Asi ne. Nevím, na co mám tu pálku, ale dobře. Ne, nelez nikam. Já fakt jako nevím, co mám dělat. Jako, nevím, no. Ne. Co to znamená, že Jeffové útočí? Ne. Žutí. Už se rozpad, debil. Aha, musíme tady asi mlátit tyhle hlavy. Au. A jsem mrtvej. Takže dám accept death, nemám žádný robuxy. Kde jsem? Já nic nevidím. Páčidlo, se bude hodit asi. Nevím, na co to je. Jídlo. Když tak napište, pokud byste chtěli druhý díl. Nevím, na co to je. Jako jídlo vím a páčidlo bude asi na mlácení. Zřejmě. No, asi co jiného bych od toho čekal. No. Já jsem jenom obešel tenhle barák. No, asi bych šel víc do lesa a někdy bych počkal, než začne den. A radši si to vypnu, kdyby to třeba znamenalo, že mě pak viděj. No i když. Ne. Jeff. Rozpadni se. No, já se musím vyhýlovat. Jinak chcípnu. Tady nic není. Já jsem se lekl, že tam je Jeff. Jeffe? Nechci do favoritu dát Jeffa. Nemám rád Jeffa. Ne, já ho slyším. Tamhle někdo je asi. Jo, to je ten starý barák. Neboj, jdu ti pomoct. Dobrý, je dead.
Dobrý. On je asi taky začátečník, já nevím, ještě jsem Jeffa nehrál předtím. Už začíná dána, potřebuji bych se... Čau Jeffe. Soda. Jeffe, nech mě na pokoji. Au. Jo, jdi po Hellovoj. Mě nezajímáš. Jo. O ne, těch je hodně. O, ne. Pomoc? Tam si šel, Jeffe. Nech mě na pokoji. Kde je? Už je mrtvej? Asi jo. O ne. Ne, další Jeff. Proč jich je tady tolik? To je teprve druhý den. Co dělá Soda? Jo, neomezenou staminu. Jsem nevěděl. A co dělá to dřevo? Já můžu... Aha, já můžu dělat dřeva. Přišla mi zpráva. Dobře. Tohle budu muset zamazat. Dobře, vezmu si zase svoje tohle. Mini Jeff. Co tam dělá jedno očka? Nech mě na pokoje. Jdi si kousat svýho rodiče. No, odleď si. Čau, tebe jsem dlouho neviděl. Můžu mlátit do lidí, ale já nemám moc času, tak já to tady asi ukončím, takže čau.